Ahoj, dnes bych vám rád představil nejnovější aktualizaci mobilní aplikace Hradiská letecká, která se v těchto dnech aktualizuje na vaše telefony. Kromě opravených chyb tam můžete nalézt i možnost individuálního nastavení tlačítek. Užijte si video a krásný pátek. Čau! Řeknu vám, lidi v tomhle městě řídí hodně zvláštně. To teda musím říct. Zaspičuje, takhle to nebylo, ale takhle to je. Zaspičuje, takhle to nebylo, ale takhle to je. To je kamera? Ne. Ano, ne. Rozhodně ne.
si pozdrav. I pozdrav se vyvíjel.